To vše, zvláště ostrov, zůstal nesmazatelnou stopou na všech osadnících. Ostrovu se nyní přezdívá ostrov smrti nebo ostrov kanibalů. Místní obyvatelstvo toto jméno přijalo a zvěsti o tom, co se na ostrově dělo, se šířily daleko po proudu i proti proudu řeky. Toto je úryvek z dopisu novináře okresního výboru komunistické strany v sibiřském Narimu Vasilije Velička. Veličko tento dopis sepsal mezi 3. a 22. srpnem 1933 a zaslal ho samotnému Stalinovi a vedoucímu západosibiřského regionálního výboru komunistické strany Robertu Aikemu. V tomto videu se budu věnovat případu masové deportace lidí, která se uskutečnila v roce 1933 v Sovětském svazu. Příslušníci Sjednocené státní politické správy, ve zkratce OGPU, začali v Moskvě a Leningradu zatýkat běžné občany, které později transportovali na Sibiř, kde se měl uskutečnit nový sociální experiment. Po selhání byl experiment zrušen a mělo se na něj zapomenout. To by na něj však nesměl začít upozorňovat jeden místní novinář. Nejdříve se podíváme, o co vlastně šlo. V roce 1928 byly v Sovětském svazu zahájeny nucené přesuny obyvatel, které probíhaly v rámci menších sociálních experimentů. Zpočátku byli přesídlováni hlavně majetní rolníci alias kulaci. Mezi lety 1929 až 1932 mělo docházet k takzvanému rozkulačení, kdy Stalin vyhlásil likvidaci kulaků jakožto třídy. Celkem bylo takto deportováno přibližně 2 miliony rolníků, kteří mířili většinou na Sibiř nebo do Kazachstánu. Přibližně 600 000 rolníků tyto přesuny nepřežilo. V důsledku tohoto prvního přesídlovacího projektu Sovětský svaz upadl do hospodářské krize kvůli úbytku zemědělské výroby. V průběhu 30. let se sovětské vedení začalo zaměřovat na náboženské skupiny a začalo přesouvat věřící. V rámci tohoto experimentu byli přesouváni například svědkové Jehovovi. Tato fáze trvala ze všech nejkratší dobu, jelikož se Stalin rozhodl přesidlovat celé národy. První dokončenou deportací celého národa byl přesun sovětských Korejců v roce 1937. Poté následovali kavkaští kozáci, kteří byli přesouváni na Ukrajinu, a Čečenci a Ingušové, kteří byli přesouváni do Kazachstánu. K těmto přesunům docházelo až do Stalinovy smrti v roce 1953 a podle dobových záznamů bylo přesunuto přibližně 20 milionů lidí. Případ, na který se v tomto videu podíváme, je ojedinělý v tom, že nespadá ani do jedné kategorie. Sešli se tu lidé různých národností, různého vyznání a ze všech společenských tříd. Šlo o nový druh experimentu, který měl údajně za cíl vytvořit soběstačnou osadu na bezejmenném ostrově na řece Ob. V následujících kapitolách se však dozvíte, že cíl deklarovaný ve výnosu Rady lidových komisařů nebylo možné splnit. Plán na osidlovací experiment navrhl v únoru 1933 velitel policejního orgánu NKVD Genrich Jagoda a vrchní vedoucí táboru Gulag Matvej Berman. Původní plán počítal s přesunem 2 milionů lidí z Ukrajiny, Kavkazu a jihozápadního Ruska do řídce osídlených oblastí Sibiře a Kazachstánu. Zde měly být vytvořeny uzavřené osady, které by se během 2 let staly plně soběstačné. Tento grandiózní plán byl do jisté míry kopií původního plánu během zmiňovaného rozkulačení. Plán byl nakonec schválen Radou lidových komisařů 11. března 1933. Určitě se ptáte, dle čeho měli být tito lidé vybíráni. Dle plánu měli být deportováni hlavně lidé z větších měst, kteří nepracovali na dělnických pozicích. Mělo jít tedy o bývalé živnostníky, obchodníky, bezdomovce a kriminálníky.
Tyto sběry lidí měly být legitimizovány nově zavedeným systémem vnitřních pasů, který byl uveden v platnost 27. prosince 1932. Každý občan Sovětského svazu měl dostat doklad, který ho přisuzoval k určité oblasti a k určité profesi. Distribuce pasů však byla velice pomalá a nové pasy získávali prvně dělníci z velkých státních podniků. Toho využili policejní orgány pověřené sběrem nových osadníků. Každý, kdo nebyl schopen se prokázat novým vnitřním pasem, byl automaticky ihned zadržen a uvězněn. Později se však zjistilo, že vojáci a policisté doklady obětí ani nekontrolovali. Vybírali si vyloženě náhodné osoby, aby splnili své denní kvóty. Co se týče územní působnosti, tak se celý plán omezil na města Leningrad a Moskva. Takto se do transportu dostali i lidé, kteří se podle plánu do transportu neměli ani dostat. V tomto případě šlo o dělníky, příslušníky policie a jejich rodiny. Policisté se neomezovali pouze na dospělé osoby a do transportu se dostali i mladiství. Vasilij Ponjajev, předák důlního provozu na Donbase, vracel se po těžké operaci z Moskvy zpět domů, zadržen na nádraží. Matjejev Mich, pracovník pekárny, měl platný pas až do prosince 1933, zadržen cestou z práce. Petr Kleševnikov, dělník v továrně na traktory v Saratově, přijel do Moskvy na cirkusové představení, zadržen na ulici. Guseva, příjmení neznámé, starobní důchodkyně z Muromu, jela do Moskvy koupit manželovi nový oblek. Doklady měla platné, zadržena na nádraží. Během dubna zůstávali lidé ve věznicích a čekali na transport na Sibiř. Důvod, proč čekali tak dlouho, byl ten, že řeka Ob byla v této oblasti stále zamrzlá. 29. dubna vyrazil vlakový konvoj z Leningradu a o den později z Moskvy s tím, že oba dorazili 10. května do okresního města Tomsk. Ve vagónech se s nimi nacházeli i zločinci, kteří ostatní cestující okrádali o denní příděl chleba a taktéž je všemožně terorizovali. Denní dávka chleba byla v této chvíli přibližně 300 gramů na osobu. Později bylo zjištěno, že se tito zločinci v transportech neobjevili náhodou, ale byli tam účelně přesunuti z věznic. Důvodem bylo vytvoření kasty tzv. Kápů, kteří budou nevědomky pomáhat udržovat kázeň a pořádek. Tento systém se osvědčil v systému Gulag. Když transporty dojeli do Tomsku, tak vyvolali mezi místními obyvateli a úřady povzdvižení. Místní sovět, v dnešní době městský úřad, nebyl o transportu osadníků informován a nebyly pro ně nachystány ubikace. Z toho důvodu strávili osadníci 2 noci na loukách za městem, kde nocovali pod improvizovaným přístřeším. Během tohoto čekání na další přesun vznikla první vzpoura osadníků, kteří od strážných požadovali pitnou vodu. Vzpoura byla však potlačena hned v jejím zárodku místním policejním jezdeckým oddílem. Mezitím jim byly vyslány 4 říční čluny, které byly určeny k přepravě dřeva. 14. května čluny vyrazily do Tomsku, kde se osadníci nalodili a vyrazili po řece Ob do naprosto neznámých končin. V této oblasti se nachází jenom pár malých vsí podél řeky, za kterými se rozléhají nekonečné lesy. Původně měly být čluny nachystány už 5. května, ale kvůli špatné komunikaci mezi státními a místními orgány se čluny opozdily. Během plavby stále docházelo k terorizování osadníků zločinci a denní dávka chleba se snížila na 200 gramů na osobu. Na člunech se však nenacházelo žádné oblečení, jídlo, stroje a nástroje. Jediné, co si sebou vezli, bylo 20 tun mouky. Na plavidla dohlíželo 50 strážných a 2 důstojníci. Po 4 dnech plavby 18. května dorazily čluny do cíle. Šlo o bezejmenný bažinatý ostrov uprostřed řeky Ob, nedaleko malé obce Nazíno. 18. května byli v ústí řeky Ob vysazeni první osadníci ve sledu sestávající ze 4 člunů. Byli vysazeni na ostrově, který leží naproti osťácko-ruské vesnici Nazíno.
Transport sestával z 6114 lidí. Transporty byly tedy extrémně přeplněné. Panovala zde příšerná situace, špatná výživa, přelidněnost, nedostatek vzduchu a masakr nejslabších. Výsledkem byla mimo jiné vysoká úmrtnost. Během transportu dosahovala úmrtnost 35 až 40 lidí denně. Ostrov samotný se ukázal jako zcela panenský, bez budov. Lidé se tu vylodili v takové podobě, v jaké byli zadrženi ve městech a na nádražích, tedy v jarním oblečení, bez lůžkovin a mnozí byli bosí. Na rozdíl od lidí byla převážená mouka vysazena na pobřeží mimo ostrov. Jenom poznámka k výrazu osťácko-ruská vesnice. Veličko chtěl zmínit, že obyvatelé vesnice nebyli pouze Rusové, ale i sibiřští osťáci. Druhý den, 19. května, udeřil silný mráz, který zesláblé a lehce oděné osadníky tvrdě zaskočil. Druhý den po příjezdu, 19. května, napadl sníh, zvedl se vítr a pak udeřil mráz. Hladoví vyhublí lidé, bez střechy, bez jakéhokoliv nářadí, bez jakýchkoliv zemědělských dovedností a bez dovedností organizovaného boje se ocitli v bezvýchodné situaci. Lidé si začali stavět improvizované primitivní přístřešky, aby byli chráněni před silným větrem. Taktéž začali rozdělávat ohně, aby se ohřáli. Někteří osadníci dokonce uhořeli, jelikož usnuli příliš blízko ohni. Jiní později umírali na popáleniny. Lidé dostávali denní příděly mouky, kterou dostávali přímo do dlaní, jelikož zde nebylo téměř žádné nádobí. Na ostrově navíc nebyly žádné pece a další nástroje, kterými by si osadníci upekli chléb. Lidé často utíkali s moukou přímo k řece, kde smíchanou směs rychle vypili. To způsobilo epidemii úplavice, která si vyžádala nejeden život. Osadníci totiž nebyli zásobováni žádnými léky. Na ostrově se začaly z deportovaných zločinců formovat gangy, které nejenže terorizovaly ostatní, ale bojovaly i mezi sebou. Vznikaly zločinecké gangy, které ostrovu de facto vládly. I lékaři se báli na ostrov vstoupit. Gangy terorizovaly dokonce i lidi na člunech, kradli chléb a oblečení od dělnických osadníků. Byli a zabíjeli lidi. Na ostrově probíhal otevřený hon na lidi, kteří měli peníze a nebo zlaté zuby či korunky. Jejich majitel vždy velmi rychle zmizel. Koncem května se na ostrově objevily první případy kanibalismu. Důvodem bylo chabé zásobování moukou a rostoucí počet těl na ostrově. Následující svědectví jsou natolik drastická, že je zde nelze odvyprávět. Plnou verzi naleznete na mém Hero Hero. Děkuji za pochopení. Lidé se snažili z tohoto pekla dostat všemožně. Někteří se zprvu pokoušeli přeplavat ledovou řeku, což se ukázalo jako neefektivní způsob útěku. Ostatní se poučili a začali si stavět vory, což se některým vyplatilo. Některým osadníkům se vory rozlomily a utopili se nebo umrzli. Někteří dopluli desítky kilometrů daleko po proudu řeky a podle pozdějších svědectví se usadili v obcích podél řeky a pracovali v kolchozech. Během pozdějšího nezávislého vyšetřování se podařilo tyto osoby najít a vyslechnout je. Jiní přeživší zase utekli do rozlehlých sibiřských lesů a ty už nikdy nikdo neviděl. Strážní o útěcích věděli a často po utěkářích stříleli. Nutno podotknout, že vše popsané bylo důstojníkům a pracovníkům strážních oddílů dobře známé. Mrtvoly, které ležely na cestách, v lese, plavaly po řece a vyplavovaly se na břehy, už nebyly žádným tajemstvím. Člověk zde přestal být člověkem. Za celou dobu pobytu zmizelo 2000 lidí a jejich osud je nám v drtivé většině případů neznámý. V polovině června byl projekt odvolán na příkaz samotného Stalina a osadníci byli převezeni zpět do Tomsku, kde byli rozděleni a postupně odvezeni do pracovních táborů systému Gulag. Za celou dobu trvání projektu nebylo na ostrově nic vybudováno, pouze zde přišlo o život přibližně 2 až 3 tisíce lidí. Ve své zprávě Veličko popisoval, jak místní obyvatelé přes léto připlouvali na ostrov, aby tam nazbírali lesní plody. To, co tam nacházeli, bylo děsivé.
Na ostrově je nyní tráva o velikosti člověka. Místní obyvatelé tam chodili pro bobule, ale rychle se vraceli. Ve vysoké trávě nacházeli mrtvoly a primitivní chatrče, ve kterých ležely kostry. K prvnímu vyšetřování došlo už v říjnu 1933, kdy vedení komunistické strany v Moskvě vyslalo do Nazína zvláštní vyšetřovací komisi. Ta zjistila, že Veličkova zpráva je pravdivá a výsledky své práce reportovali do Moskvy. Na základě toho byli někteří vybraní strážní obviněni a následně odsouzeni k trestům odnětí svobody v rozmezí 12 měsíců až 3 let. Zcela evidentně šlo o spolitizované vyšetřování, které ve skutečnosti nic nezměnilo a skuteční organizátoři zůstali nepotrestáni. Komise mimo jiné zjistila, že z původních 6 000 osadníků zůstalo prokazatelně naživu 2 000 osob, ze kterých bylo schopno normálně fungovat přibližně 200 až 300 osob. Zbylí přeživší byli upoutáni na lůžko. Místním obyvatelům, kteří byli nepřímými svědky celé události, bylo důrazně naznačeno, že o této události mají mlčet. Druhé, tentokrát nezávislé vyšetřování proběhlo v druhé polovině 80. let minulého století, kdy generální tajemník komunistické strany Michail Gorbačov zahájil přestavbu sovětské společnosti. V rámci této přestavby byly částečně odtajněny některé archivy bezpečnostních složek, kde se nacházely i zmínky o ostrovu smrti. K těmto materiálům se dostala i nově vzniklá nezisková organizace Memorial, jejíž cílem bylo odhalování komunistických zločinů na území Ruska. Memorial měl v té době pobočku v okresním městě Tomsk, pod které spadá i Nazíno. Vedení organizace vyslalo v létě 1989 pracovníky této pobočky na ostrov, aby vyspovídali pamětníky a odhalili fyzické pozůstatky po této události. Z této expedice se nám mimo jiné dochovalo svědectví jedné obyvatelky Nazína. Potom, co ostrov opustili, jsem jela do sousední obce sekat trávu. Koukala jsem na lidi, jak si v řece pořád umývají ruce. Nechápala jsem to. Po chvilce běželi domů a pak se zase vraceli. Potom jsem zjistila, že v řece sbírali zlaté zuby. Členové expedice vyslechli i jednoho starého osťáka, který jim poskytl svědectví o utíkajících osadnících. Kde je železnice? V té době jsme však nikdy neviděli železnici. Zeptali se, kde je Moskva, Leningrad? Ptali se nesprávných lidí, o těch místech jsme nikdy neslyšeli. Byli jsme jen obyčejní osťáci. Expedice nakonec byla úspěšná a potvrdila Veličkovu zprávu, která byla v plném znění zveřejněna v roce 1994. K oficiálnímu vyšetřování ze strany sovětských a posléze ruských státních orgánů již nikdy nedošlo. Na podnět pracovníků Memoriálu byl ostrov zařazen do rejstříku Ministerstva kultury jako významné místo ruských dějin. Veličkova zpráva o ostrovu smrti se dostala k druhému tajemníkovi komunistické strany Lazaru Kaganovičovi, který rozdal dalším členům Politbyra. Originál byl označen jako přísně tajný dokument a byl založen ve státním archivu v Novosibirsku. V dobách Sovětského svazu byla Veličkova zpráva vydávána za mýtus a za pohádku pro dospělé. Dále si ve zkratce popíšeme další osudy reportéra Vasilije Velička. Po odeslání dopisu utekl na půl roku do tajgy a mezitím byl v nepřítomnosti propuštěn z okresního výboru komunistické strany. Po návratu se živil naprosto jiným způsobem, než byl v roce 1935 vzat na milost a začal se opět věnovat novinařině. Byl však odeslán do severní části Sibiře. Mezi lety 1936 až 1941 působil jako redaktor novin Sovětská Sibiř, kde psal ideologické články o kolchoznících, myslivcích, rybářích a o členech strany. Hned v první den zahájení operace Barbarossa 22. června 1941 odešel dobrovolně z Novosibirsku na frontu a byl přidělen k 24. armádě na pozici velitele roty. A i v době války si pořizoval poznámky.
Nejdřív jsem se musel zabývat nikoliv psaním, ale velením střelecké rotě v nejtěžších podmínkách prvotního ústupu. Během války napsal několik esejí, jako například Pád Königsbergu a Poražený Berlín. Všechny své poznámky a eseje nakonec skonsolidoval do jedné knihy, která byla kritizována za svoji syrovost a pro nedostatek ideologického patosu. Svůj zdravotní stav na konci války popsal takto. Sám jsem prošpikovaný a nemám na těle jediné zdravé místo. Po celou válku mě provázely rány. Nejprve do jedné nohy, pak do druhé a pak do ruky. Následně do hlavy a pak do páteře. 5 ran, za každý rok 1 rána. Z odpadlíka se nakonec stal hrdina své země a bylo mu i nadále umožněno pracovat jako novinář. Psal knihy a články o původních obyvatelích Sibiře a o jejich způsobu života. Posléze psal reportáže o dění na sovětsko-čínské hranici. Zemřel v dubnu 1987 a je pohřben na Vagankovském hřbitově v Moskvě. Jeho syn Andrej v srpnu 1999 uvedl, že mu v roce 1933 zachránili život 2 faktory. Blízký kamarádský vztah s vysoce postaveným komunistou Robertem Aikem a to, že Stalin miloval jeho dřívější reportáže. Svůj slavný dopis zakončil těmito slovy. S pokorou si uvědomuji, že napsat takový dopis znamená vzít na sebe velkou zodpovědnost. Uznávám, že řada svědectví není uvedena přesně a nemusí se vůbec potvrdit, a nebo se potvrdí pouze z části. Přiznám se, že toho prostě moc nevím, jelikož jsem nepoužil oficiální zdroje, ale když se nad tím tak zamyslím, tak horší je mlčet. Na ostrově byl v roce 1993 umístěn velký dřevěný kříž, ke kterému každý rok v červnu cestuje skupinka lidí, aby uctila památku obětí. Napište mi prosím do komentářů, jak se vám video líbilo a co si o této události myslíte vy. Pokud by vás zajímal další sibiřský případ z 30. let, tak se podívejte na video o Pavlíku Morozovi. Jde o případ vraždy chlapce, ze kterého sovětská propaganda udělala národního hrdinu. Odkaz naleznete v popisku videa. Pokud máte zájem sledovat má videa bez reklam, bez cenzury a chcete mít přístup k veškerému bonusovému obsahu, tak mě odebírejte na platformě Hero Hero. Odkaz naleznete taktéž v popisku videa. Děkuji vám za sledování mého videa. Doufám, že jste se dozvěděli opět něco nového a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr. Moc mi to pomůže v rozvoji tohoto kanálu. Určitě zde ale zanechte like, který zajistí, že se video dostane k co nejvíce lidem. Pomůžete tak rozšířit naši komunitu o další skvělé diváky. Taktéž se můžete stát členem tohoto kanálu a získat tak různé divácké výhody. V neposlední řadě děkuji všem členům tohoto kanálu, kteří mi svojí podporou velice pomáhají.